Doufám, že se tady všichni vrátili. Budeme tady tento blok dělat makra a začneme trošku ze široka. Toto je Standa. Doufám, že jste ji všichni poznali. Standa, pro ty, co ho neznají, tak Standa je programátor v jedné nejmenované firmě a byl tu s námi před 2 lety, kdy dělal hodně do děr. Tehdy mu díry moc nešly, šli mu pomalu, a tak jsme tady společně vytvářeli nějaké strategie, které by mu pomohly zrychlit jeho práci. To se nám povedlo a Standa nyní díry dělá rychle. Od té doby se Standa stal odborníkem a má svoje strategie vymazlené. Všiml si toho jeho šéf a Standu povýšil. Standa dneska dělá 3D modely. Šéf samozřejmě očekává, že mu 3D modely půjdou stejně rychle jako obrábění děr, ale bohužel na 3D modelech mu strategie moc nepomůžou. Strategie jsou určené pro 2,5-osé útvary. A tak Standa, aby nestratil jméno, je od rána do večera v práci a dělá jeden 3D model za druhým. Nemá vůbec na nic čas. Dokonce zítra by měli otevřít hospody a on by tak rád šel na pivo, ale nemůže. A tak Standa přemýšlí, co by se dalo dělat. Byť obrábění takových forem, to je vlastně pořád jedna ta stejná práce do kolečka. Používá stejnou sadu nástrojů, používá stejné operace, dokonce i stejné nastavení operací. Nedalo by se to nějak zrychlit? Standa byl před lety na školení v 3E Praha a tam říkali něco o makrech. Ano, makra to je to, co mu pomůže. Makra, já myslím, že nemusím představovat, je to vlastně jednoduchý záznam posloupnosti nějakých příkazů, klikání myši, otevírání dialogových oken, zapisování hodnot do na určitá místa. Ty makra jsou ve spoustě programech, v Officech, v SolidWorksu, ale bohužel málo kdo je používá. A proč? Makra jsou napsané jakýmsi jazykem, kterýmu rozumí jenom hrstka divných lidí, kteří si říkají programátoři. To je sice pravda, ale každý z těchto programů, který podporují makra, tak mají i nějaké nástroje, kterými se tyto makra dají jednoduše zaznamenat. A nejinak je tomu i u Surfcamu. Pojďme se na to podívat. V Surfcamu máme dokonce 2 možnosti, jak takové makro zaznamenat. Pojďme se podívat na první. První je standardní, jako ji znáte třeba z Officeu. Prostě dám záznam a nyní všechno, co udělám, tak se mi zaznamenává do toho makra, které následně můžu spustit a to makro zopakuje můj postup. Takže já například můžu třeba kreslit, na co Franta nejvíc myslí. A to ještě není všechno. Tak, jasně, myslí teďka na pivo. Makro jsem zaznamenal a uložím jej pod název pivo například. To, co jsem udělal, si teďka smažu a makro použij znova. A ono se mi uložilo prostě do té složky, kam jsem jej chtěl uložit. Je to vlastně textový soubor. Já jej klasickým přetažením přetáhnu do okna Surfcamu a spustí se. Jo, víte, že pivo se mi nakreslilo celkem bez problémů. No, tenhle způsob záznamu je dobrý ve chvíli, kdy potřebujete zaznamenat třeba vytvoření nového postprocesoru, nového postupu,
nebo generování NC kódu. V případě, že bych tenhle způsob zaznamenání makra tvořil pro samotné obrábění, mohlo by se stát, že už budu mít to obrábění, už tam bude spoustu kroků, budu mít jeden nástroj, u něj 3 operace, další nástroj, další operace a najednou zjistím, že jsem někde zapomněl jeden parametr vyplnit správně. No, já nevím, jak vy, ale v tu chvíli já bych byl asi hodně naštvaný, protože by to znamenalo zaznamenávat celé to makro znova. Naštěstí v Selfchemu je možné, pokud mám už vytvořenou nějakou dráhu, taky uložit přímo z tohoto okna pod kontextovou nabídkou vzor obrábění PCI. To je to, co nám uloží to makro. Tak, a to je to, co teďka budeme dělat. Standa tady má připravené obrábění nějakého 3D tvaru a tento postup bych chtěl přenést na tento díl. Ty díly jsou dost rozdílné, tak uvidíme, jak se nám to povede. Takže můžeme označit všechno a dát tedy vzor obrábění PCI. Já bych to úplně nedoporučoval, raději začít s něčím menším a makra si dělat kratší. Takže prvně si uděláme jenom hrubování. Takže hrubování, vzor obrábění PCI, což je makro. Uložíme ho pod název. OK. Super. Ve složce mám další makro s názvem hrub. Teď to makro použijí na nový díl a uvidíme, jestli se nám podaří ho obrobit. Tak, něco se stalo. Tady už přibyl nástroj a určité tvary pro obrábění. OK. Čím hranice nebudu žádné používat. Super. Dráhu mám přenesenou. Jak jednoduché. Ale když se na ní podívám, tak přece jenom ta dráha je dost nahusto. Je to samozřejmě tím, že tady mám nástroj o průměru 10, který se mi sice hodil na předchozí díl, ale tady bych vzal raději nějaký větší. Jasně, můžu teď ten nástroj vyměnit. A vzít tady, mám třeba 25. No? Dráha se mi přepočítá. Jasně, ale v takovém případě už do toho musím zasahovat a dráha se mi hlavně počítá dvakrát. Prvně pro 10 a pak pro tu 25. Já bych byl radši, kdybych nástroj mohl vybrat ještě předtím, než použiju samotné hrubování. No, mohl bych udělat makro jenom z toho hrubování, ale chci tam mít i ten nástroj. Tak, zkusíme to tady znovu a lépe. Dám tedy znovu uložit vzor obrábění PCI. Znovu si uložím pod stejný název. A tady nám vyskočí jakési okno, kde mám označit instrukce, které se mi zobrazí v případě, že použiju toto makro. Je tam vlastně výpis instrukcí, které jsem označil. Dobře, s hrubováním nebudu dělat nic, takže chci zobrazit okno s výběrem nástroje. Zkusíme, jestli se nám to opravdu povedlo. Spustím makro. Šup, mám tam okno s výběrem nástroje. Teďka tedy vyberu ten správný nástroj, který bych chtěl použít. A následně se přidá to samotné hrubování, kde mám vybrat, co mám vyrábět. Dráha se mi počítá tedy jenom jednou. Paráda. Pojďme zkusit dokončení. Já si tuhle dráhu skryji, nás nebude zajímat. Tady taky. A zkusíme dokončení. Tak, pro dokončování Standa používá standardně
toroidní frézu o průměru 5 a s milimetrovým zaoblením hrany. A s tímhle nástrojem dokončuje roviny a následně dělá strmé mělké. Tak, teď už vlastně Standa může udělat to stejné, co dělal předtím. Že jo? Dáme uložit, tentokrát pojmenujeme jako šlicht. A protože vždycky používá stejný nástroj, tak nebudeme nic přidávat. Nebo nic zobrazovat. Zkusíme spustit do vedlejší díl. Pustíme šlicht. Tak, zase se nám zavádí, takže nástroj už tam je. Teď mám určit tvary pro obrábění. Takže určím model, OK, hranice, nebudu určovat. A znova model, OK, a hranice. Znova model, teď už jsem ho dvakrát označoval. No, dobrý. Dráha se nám přinesla, což je super, ale teda vůbec se mě nelíbilo to, že jsem musel několikrát označovat model. Je to samozřejmě tím, že u každé operace mám nějaký výběr, který musím zadat. A to, co chci obrábět a hranice. Ale já u všech těch 3 operací používám pořád to stejné. Nedalo by se to nějak spojit? Dalo. Samozřejmě, že by se dalo. Takže tuhle dráhu si smažu a zkusíme to znovu a lépe. Znovu uložíme makro pod stejný název. Šlicht. A zde máme takové zatržítko kombinovat výběry. To je právě to, co nám zkombinuje výběry u všech 3 operací. Takže uložíme, OK, přeneseme na vedlejší model. Určitě plochy pro obrábění. Dobře, to je to celý model. A bez hranic. Vidíte, označil jsem pouze jednou a mám zde všechny 3 operace. Tak, teďka si představme, že Standa takovýhle model pošle do výroby, což bych mu úplně nedoporučoval, ale dobře, pošle ho do výroby a z výroby přijdou s tím, že řeknou, hele Stando, tady ten posuv u toho dokončení ploch je moc pomalé, jede to moc pomalu, zrychli to. Tak, jakou možnost Standa má? No samozřejmě může vejít přímo do té operace, změnit ji a aby měl změněnou i příště, může přeuložit to makro. To sice by mohl, ale nesmí potom zapomenout samozřejmě, co všechno tam, například, že si zaškatl tady kombinovat výběry. Když už má to makro uložený, může zapisovat i do něj. Je to vlastně textový soubor, takže já ji otevřu a dostáváme se právě k tomu jazyku, kterýmu nikdo nerozumí. Nebojte, nebudu vás moc strašit s tím programováním. Ono, programování je vlastně strašně nudná věc, protože 90% času programátora je o tom, že ten programátor hledá třeba na internetu, jak daný problém vyřešil někdo jiný. takže jenom v rychlosti. Když se podíváme na tento texták, tak on je vlastně rozdělený. Tady úplně nahoře máme to označení toho výběru. To jsme řekli, že budeme mít pro všechny stejný. Následuje příkaz pro výběr nástroje a nastavení jeho modifikátorů a ukončení tohoto příkazu. Další příkaz frézování rovinných ploch, nastavení modifikátorů, ukončení.
Standa ovšem, protože se v tom nevyzná zatím, tak může udělat jednoduchou věc, a to vyhledat si ten posuv. Vyhledá si posuv, tady je nastavení modifikátorů pro posuv, je to tady i napsaný a je to pro příkaz frezování rovných ploch. Ano, to je přesně ono, to je to, co chce Standa změnit. Takže posuv zvýší z 1111 na 1112 a uloží. Příště, když to použije, už bude mít změněný posuv. Taky by si mohl přidat například nějaké hlášení o tom, že to makro dojelo, takže si tady zapíše hlášení toho uloží a zkusíme ho spustit, jenom jestli to funguje. Šlicht, co máme obrobit a hranice nechceme. Hotovo, jdeme na pivo. Super, tak jdeme. Ne, samozřejmě ještě doděláme tady ty makra a pak jdeme. Co se mi... Makra máme, super, ty fungují, přenos funguje dobře, i nějaká úprava v NC nebo v tom kódu, to jsme si ukázali, paráda. Co se mi ale nelíbí, je to, že to makro spouštím tady z nějaké složky. Mohu si samozřejmě upravit panel s ikonami, s příkazami, nebo s příkazy. Mohu si tam ty makra přidat. Takže já si přizpůsobím pár karet. Jednoduše v nástrojích si přidám nový nástroj a bude to Standa. A navedu ho na cestu k tomu mému makru. Přidám si i druhý Standa šlicht a cesta k druhému makru. Teď už stačí jenom přidat do pásu karet tady nahoru třeba další záložku, tak si dáme novou kartu. To bude makra. Okay. A ještě tam přidáme panel vepře. Okay. A dáme si tam jeho makra. Přidám hru, přidám šlicht. Navíc bych si mohl ještě přidat třeba obrázek Standy. Nyní mám makra jednoduše k dispozici a stačí je jenom spustit. Takže to, co jsme si teďka ukázali, jako pro Standu, znamená, nebo to, co teďka Standa má, tomu velice pomůže. Jak znám Standu, tak Standa bude chtít dovést svoje makra k dokonalosti a bude se snažit najít různé příkazy, jak editovat ten textový soubor s tím jazykem strašným. Všechny informace najde v nápovědě. Ovšem, takové hledání postupů může být dost frustrující. Pokud k tomu dojde, že Standa už nebude vědět, jak dál, může se samozřejmě obrátit na nás a my jsme připraveni mu pomoci. Ať už radou nebo kompletním vytvořením makra. Měli představu, co všechno se s těmi makry dá udělat, protože to je velice silný nástroj. Připravil jsem si ještě krátkou ukázku maker, který jsme dělali a tu vám teďka představím. Tak, první z nich je měření nebo aktualizace nulového bodu. Jednoduché makro, které je dost často žádané, jedná se, nebo vy, co znáte Heidenheim, tak určitě víte, že je to vlastně
dialog z Heidenhainu. Jedná se o to, že celá práce byla postavena na tom, že jsme museli vytvořit nějaký dialog, museli jsme vytvořit dráhu, kterou ten dialog vygeneruje, a samozřejmě také propojení s postprocesorem tak, aby se generoval správně NC kód. To znamená, že tady máme jednoduše ťuknutí ose X, ose Y, ose Z a zapsání do stroje do určitého nulového bodu. Jo, to už vlastně záleží potom, co si nastavíte zde. Takže tohle je velice žádané rozšíření. Další, co zde mám, jsou úhlové hlavy. Máme možnost vlastně samotným servkem rozšířit jeho funkčnost například o tyto úhlové hlavy. Jde o to, že u frézování, u nástroje je záložka úhlová hlava, kde si úhlovou hlavu můžete nakonfigurovat. Ale musíte tady vlastně ručně vyplnit úhel upnutí, úhel hlavy a správně vyplnit délky. Ideální je, když si samozřejmě přidáte i model té hlavy, abyste mohli hlídat kolize. No, tohle všechno musíte vyplnit ručně. Udělali jsme doplněk, který tohle dělá za vás. Jednoduše vyberu úhlovou hlavu, kterou chci použít, třeba U50, nebo tady mám FUQ. Vyberu, na které rovině chci obrábět, to znamená vyberu CPL. Většinou vím, na které rovině chci obrábět, takže třeba z vrchu. Následně mi makro vybere možné způsoby natočení. Já si mohu samozřejmě s tou hlavou natáčet, jak chci, jo, ale tak mi to nebude samozřejmě sedět. Podíváme se na simulaci, jak taková simulace probíhá, protože tady to makro vlastně dodává i model té hlavy, tak máte vlastně plnou kontrolu v té simulaci a viděli jste, že stůl se mi otočil, stále máme možnost vlastně otáčet i s tím stolem, máme vlastně šestiosý stroj. Natočím hlavu jinak, mohu obrobit z několika stran. No. Abyste viděli, jak to funguje, tak můžeme obrobit například ještě tady tohle čelo. Takže já si spustím doplněk úhlové hlavy. Řeknu, že budu teda obrábět hůjkou, údorysu těch možností, jak natočit hlavu, je spousta. Jo? Já tu hlavu můžu točit takhle kolem její osy. Pořád je to správné zarovnání nástroje. Vyberu si tedy B0, C0. Vyskočí na nás výběr nástroje. U nástroje si řeknu, že chci obrábět tady třeba 63. A následně už obrábím stejným způsobem. Můžeme se podívat, že se hlava opravdu vyměnila. Tak. Frezovat čelo. Řeknu, že chci obrábět tohle čelo a přídavek třeba 10 mm. Okay. V simulaci bude vidět tedy, že jsem otočil s tou úhlovou hlavou a nyní s ní obrábím. Mám tam teďka nastavený nějaký větší přídavek, ještě se na něj podívám. Jestli se mi podaří tady skryt.
tady na mě okýnko, už se tam do toho nedostanu. Bohužel, takže nevadí. Samozřejmě to je nastavení té dráhy. Není problém. Každopádně chtěl jsem ještě ukázat to, že hlava mě tady může kolidovat s opínkama. Mám tam model hlavy, kolidovat můžu tuto kolizi zjistit a nějak se k ní postavit. Třetí zajímavý makro, který jsem vám chtěl ukázat, je makro, které je určené spíš pro umělce. A my pomocí ní, protože Standa byl tak šikovnej, tak mu uděláme medaily. Jak toto makro funguje? Já si ji spustím, mám zde nějaký obrázek, který analyzuji a na základě barvy toho obrázku jednotlivé pixely přenesu do Surfcamu. Takže já ji naskenuji a vytvořím raster bodů v Surfcamu a následně mohu vytvořit dráhu. Dráhu mám a mohu zkusit simulaci. Takže takhle se mi navrtávají jednotlivé pixely z toho obrázku, který jsem přenášel. Tohle makro lze samozřejmě podle různých stupňů šedí nastavovat různou hloubku vrtání a tak dále. Je to spíše pro umělce. Takže se vrátíme zpátky k tomu PowerPointu. Takže viděli jste, že s těmi makry, nebo takhle, viděli jste, že makra může i Standa výborně využít pro svou práci a není k tomu potřeba umět programovat vůbec. Ale s makry se dají kouzlit obrovské věci. Viděli jste například tvorbu dráhy. Jo? Úplně novou tvorbu dráhy, to bylo to makro se sondami, vylepšení funkčnosti Surfcamu, to bylo to makro pro úhlové hlavy, tvorba geometrie, například rastervodů. Co se týče tradičního Surfcamu, tam tu dráhu není potřeba přenášet pomocí Surfker, tam můžete kopírovat mezi modely prostým přetažením a v tradičním Surfcamu makra jako taková nejsou k dispozici. Na druhou stranu i tradiční Surfcam dovoluje vytvářet náročnější modifikace. My máme k dispozici programátorské nástroje, kterými ty modifikace můžeme dělat. V minulosti jsme jich spoustu taky dělali, jak mnozí víte, protože třeba používáte stále. V minulosti to byla například automatizace tvorby dráh, různé úpravy, opravy, transformace různých dráh. Byly zde i vylepšení, které dneska už jsou v tradičním Surfcamu dostupné normálně jako rozšíření palety barev nebo modifikace prvků, které chcete obrábět. I v tradičním Surfcamu také můžeme upravovat uživatelské rozhraní, například změnu dialogových oken. Takže pokud potřebujete vylepšit jeden nebo druhý Surfcam, nebo vám chybí nějaká funkce, kterou byste aktivně používali, zeptejte se nás a my vám zkusíme pomoci. To je za mne vše a předávám slovo kolegovi Šírovi. Tomáši, prosím tě, jestli můžu, máme tam jednu otázku, takže se na ní podívej. Je to makra používám ve verzi 2018 a jde tam i výměna nástroje? Jestli vidíš tu otázku? Vidím, přemýšlím, proč by neměla jít. Nevím o tom, že by nešla tady ta výměna nástroje. Takže kdyby bylo potřeba do vysvětlení, obraťte se na naši technickou podporu a musíme se vám s tím poradit, pomoct, jak s tím